Čaute lidi a u dalšího videa, moje jméno je Rex a máme tu třetí part z hry Brawl Stars. Omlouvám se, že dlouho nebylo video, byl jsem nemocný, ale pak jsem chodil do školy, ale nechtěla jsem mi nějak moc natáčet, takže za chvilku budu mít 1000 pohárků, takže dneska bych dal push na tabletu. A jo, jdeme na to, ještě pozdravuju Krásy 46, neboli 46 dvojikrát, ho najdete vy. Dejte mu určitě odběr a jdeme na to. Lajky, odběry, všechno mu dávejte. Sdílejte jim to i kamarádům, takže teď jsem zapol. Jsme to zapli, hele dny, 11. den, power 9 na Daryla. Dobře. Prozradíme si teda eventy. Jo, a tady vidíte 992 pohárků. Za chvilku můžeme hrát ranket. Což bude určitě asi push. Ne, nebude. Teda co? No nic. Už mám i Angela. Hrál jsem za něj jenom jednou. A pak jsem se to chtěl nechat už na video. A co se v mých brawlerech změnilo je asi Bow jenom a Angelo. A nějaký... Jo, a Colt. A Colt se mi změnil, ano. A Brock. Tady taky nebyl. No, nebo nevím, jo, už. Jdeme tady hezky do shopu a 100 star dropů na nás totiž už čeká. Tady vidíte, ale ještě to necháme být. Dáme si tady ty powerpointy. A jako chtěl bych nějaký ty brawlery, když jsem slyšel, že můj kámoš dostal kita, tak bych chtěl taky dostat nějakého dobrého brawlera. Čekejte, jenom se vás tady trochu našteluju. Nemám moc procent na tabletu, 33%. No, nebojte, neboj. 100 star dropů je tady. Jdem na to. Tak jo. První star drop. Rare. Nevadí. Super. Epic. Točení se. A skin na Colta. Jako jo, jako Outlaw Colt. Jako není to nějaký vzácný skin, ale jako nevadí, že? Epic. Kredity nějaký třeba. Double token. Dobře. Rare. Pak nám padne z rareů. Chtěl bych coiny, anebo kredity hodně. Že tak. Dobře. Mythic, pojďte. Gadget, anebo to ne. Jo, gadget na Daryla, to je taky dobré. Jako, teď už mi nemůže padnout ale gadget, že? Takže kdy tam bude, no buď skin, když bude točící animace, anebo to. A nebo právě náš oblíbený brawler. Blingy z rareu, jako, to je hodně důležitý. Nebo ne důležitý, ale dobrý, prostě, chápete? Kamo, tam je jenom rare, jo? Takže teď budu chvilku ticho, ať si už je to opening. Točící animace, pardon, že jsem promluvil. A další, na telefonu mám málo procent, no nevadí. Bull. Novej brawler, ale jakože, takže jako můžeme být rádi i za Bulla, děkujeme. Epic. Fajný. Rare. Super rare. Nic. Mythic. A tam není žádná točící. Kamo, to mě nejvíc vytáčí, hej. Já ani nepočítám ty star dropy, že? Nevadí. Ještě nejsme ani v pajdě, ne? Dobře. Už se to seká, tak.
Super. Pik. Dělej, otevírej se. Dobře, kámo, žádný legendary star drop asi nebude už. Se už není šance. Ale jako epiku máme nějak hodně už za sebou. Mytik. Točí se animace. A skina boua, a jaký to bude? To je taky nice. Kámo, proč jenom skiny? Když jsem hrál na mobilu, tak taky jenom samý skiny, jo, lidi, když tak. Takže... GG, Alkana, GG. Jako mě asi pípne. Zase. Počkejte. Pardon. Mytik. Žádná. Točí se animace. Sakra. Sakryš. Pardon. Tak pojď. Pardon lidi, jenom počkejte. Hej, kamo. Aspoň ty kredity na Edbita. Rád. Takže nic. Se. Lidi. Comment. Takže jdem na to ještě. Prosím, že to nebyl poslední. Já nevím, kolik jich ještě před sebou máme, ale už jsme tak v pajitě, takže jsme v půlce. Epic. Já na to točí se animace. Mytik. A pozor, nic tam není. Pomoc. Prosím, aspoň jeden legendární star drop. Aspoň jeden. Něco se točí lidi. I zase skin. Ty vogy. Lidi, to není fér. Jenom skiny, proč jenom skiny? Jemu kámošovi padne kit, tam je jenom skiny. Super. Prosím. GG. Alkana. Zase gadget. Za co? Za co? Proč, za co, kdy, kde, kam, v kolik? Proč? Proč ne? Prostě ne. A poslední server, ne, tak už. Dobrý. Já se nestěžuji. Teď bude přes poslední a teď bude poslední bez tak. Epic. Nic. Škoda, no. Točící se animace. Rosa, nice, ale proč jenom rare brawleři? Protože mi nemůže padnout velké, já vím vlastně, protože tady ten tablet. Dobře.